Vážení cestující, mezistátní vlak Eurocity číslo 374 Panonia ze směru Bukurešti Nord, Ploješti West, Sinája, Predel, Brašov, Sigišoara, Medias, Blaš, Alba Julia, Siméria, Deva, Arat, Kurtiči, Lékežháza, Békešťaba, Solnok, Budapest Kelety, Pája Udvár, Budapešť Kelenfeld, Bičke, Tatabáňa, Tata, Komárom, Děr, Mošon Maďarovár, Hedešalom, Rajka, Bratislava Petržalka, Bratislava Hlavná Stanica, Malacky, Kůty, Břeclav, Brno Hlavní Nádraží, Tišnov, Žďár Cázavo, Havlíčku v Brod, Čáslav, Kutná hora hlavní nádraží, Kolín a Praha-Libeň, pravidelný příjezd ve 23 hodiny 58 minut přijede ke druhému nástupišti. Vlak dále pokračuje ve směru Ústí nad Labem hlavní nádraží, Děčín hlavní nádraží, Bát-Šandau a Dresden-Hauptbahnhof, Pravidelný odjezd v 0 hodin 0 minut. Za lokomotivou jsou řazeny lehátkové vozy číslo 368 a 367, lůžkový vůz číslo 366, lehátkový vůz číslo 371, lůžkové vozy číslo 370 a 365, vozy druhé třídy číslo 364, 363, 374 a 373 a vůz první třídy číslo číslo 372. The International Eurocity Train 374 Panonia from Bukurešti Nord Ploješti West Sinaia Predial Brašov Sigishoara Medias Blaj Alba Julia Simeria Deva Arad Kurtici Lekeshaza Bekeshchaba Solnok Budapest Keleti Pajaudvar Budapest Kellenfeld Bičke Tata Banya Tata Komarom Děr, Mošen Maďarovár, Hedíš Halom, Rajka, Bratislava, Petržálka, Bratislava, Hlavná stanica, Malacky, Kuty, Břeclav, Brno, Hlavní nádraží, Tišnov, Žďár nad Zázavou, Havličkův, Brod, Čáslav, Kutná hora, Hlavní nádraží, Kolín, en Praha, Libeň, scheduled to arrive at 11:58 p.m. which continues to Pusty Nadlabem Hlavni Nadrazi Děčín Hlavni Nadrazi Pad Shandao in Dresden Hauptbahnhof scheduled departure at 12:00 a.m. will arrive platform 2 couchette cars numbers 368 and 367 sleeping car number 366 couchette car number seven. 1. Sleeping cars, numbers 370 and 365, second Second class carriages, numbers 364, 363, 374, and 373. 3. And first class carriage, number 372, are coupled behind the locomotive. Nejbližší přípoj směrem ústí nad Labem hlavní nádraží, Děčín hlavní nádraží, Bát Šandau a Dresden Hauptbahnhof je mezistátní vlak Eurocity číslo 374 Panonia, který má pravidelný odjezd v 0 hodin 0 minut. Přestupujte na druhé nástupiště do mezistátního vlaku Eurocity číslo 374 Panonia směr Dresden Hauptbahnhof.